sněmovny třeba do předních řad, nebo ta scénka vyfurvána na takový, nevím, co tomu řekne, prostě se promítá něco za projektoru a ti lidé, kteří špatně vidí a ti, co sedí vzadu, tak toho moc neuvidí. Proto pro vaše pohodlí a pro váš nejlepší zážitek tohoto díla vyjde právě proto, že budete dělat všechno. Děkujeme předně. Nefunguje a jak mi chci nějak ublížit, ale asi bude lepší, když se rozejdeme. Vážně? A to všechno doteď to bylo jako nic? Prosím tě, teď mi to ještě těší a pak jsem na tím přemýšlela už hodně dlouho a musím se dohodnout. Takže konec. Všechno. Tak se mě. Synáček se vrátil domů. Tati. Ahoj, co dělal venku? Venku jsem byl s kamarády a musíme to teď řešit, pak nedám na tebe Ale musíme. Zase jsi byl venku s kamarádema a díval jsem se na tvůj prospěch. Vůbec to nevypadá Ale hlavně. tati, Jak se tak se s ním dělal na prospěch a proč? Teď bude doma vojna, kamarád. Žádná sranda. Mamíka by na tady vůbec nebyla nadšená. Ach jo, tati, ještě ty to takhle zručíš ten den. Fakt nemožný tohleto. Jediná věc, která mě změnila. Tak jdeme dneska někdy. Všechno, tak ty si tady ještě odlačili. Snad si za to má číst. Ach jo, ty jo, no, odpísala úplně. Ach jo, je, Alex píše. Jo. Tak nemám teď moc náladu, Alex si na tebe vůbec. Jak to se stalo? Vždyť tam přece byl a všechno viděl. Se má tak hloupě. Přece víš, že se Marka se mnou rozešla. Musíme napsat ještě jednou. Nemá náhodou zítra čas? Cože? S Marťou? Ach jo. Tak yes. Alex? Tak aspoň na Facebooku se s ní rozejdu na první. Jo. Teďka mám z toho lepší pocit. Jo. Jdu spát. To je na nic. Spánek aspoň bude v pohodě.
dělat. A to nás kdo mi to píše? Ježíš Kristus. Co? Se jako známe? Jsem si myslel, že Facebook má trochu dobrou jako antivirovou ochranu, ale... Cože? To umí psát česky? To asi možná nebude, int. To bude nějaký int. Tak ne. Celkem na nic. Vždyť se mi může podívat na zeď, ne? No, může vidět, že jsem se včera s někým rozešel. Co se stalo? Teď si to fakt může přečíst, dal jsem to public včera. No, tak to potřebuješ vypsat. Rozešla se se mnou přítelkyně. Ten říká, že si to může přečíst, on to přečte, pak se tak. A ještě mě řekne, že mám do školy. Ale tak, pravda, vlastně, co bych mohl doma dělat, do školy. Komu se chce chodit do školy? Schválně. Jo, ta škola zase byla úplně na nic. Plácejí jeden nesmysl za druhým. Kéž by tomu aspoň vysuměli a vyrazili trochu dýnu z neslo pajňáku. A potom se někam na věčku nedostal. Ach jo, tak hnedka mu to napíšu, že to je rada byla prostě úplně potřebuje zase, proč mě dávat tak strašnou radu? Do školy. Kdybych chtěl chodit do školy. Bude nové číslo. A ještě mi napíše 3 tečky. Už nic nepíše. Nějak ignoruje dneska. Nebo to není. Píše 3 tečky. Ani už Ježíš mě dodepisuje. Invite. Mládežnické setkání. Spor BFF. Možná je to BFF, na to zní zajímavé. To bude tím asi, že nevím, co to je. Tak, stejně si teda nemám co dělat, tak fáze, jo, mám důvodnost. Tak jo, tady můžu něco dělat zajímavého. Ještě si něco starý dopis. A jdu spát. Zas to slunko, tyjo. Musí se otáčet tak rychle. Tak si to vlastně otáčíme my. Tak, je vůbec hodin dneska? Ty už tolik? Teď je tam vlastně mládež. Já tam Tell me, baby,
Jo, tak ta mládež byla celkem fajn konečně, tak konečně něco světlýho po té škole. Jen by si chodilo místo do školy na mládež. Tam ty lidi aspoň mají nějaký vzdělání. Musím poděkovat za takovou dobrou radu. Když nevím, co je. To je zalegovaný ten notebook. Ne, já si nezeptal. Jo, bylo to docela fajn. To musel vědět, že když se ptal. To bude špatný, tak když se ptal. To, že tam byl, že jsem ho neviděl. Tolik lidí tam nebylo, abych ho přehlídl. To zase nějaký tady, něco, co nechápu. Tak to je škoda. Tak, co teď? Tak, vůbec nevím, co teďka dělat. Tak já si půjdu spát. Kolik je hodin? Ale už radě, co to služil? Je dobrý. Víš, tolik hodin, tak jo, ta škola. Ne, vůbec se nechce. Samozřejmě, tyjo, škola, měl jsem dobrou náladu, vrátil jsem se zase prostě naštvaný, protože ten jeden Machálek, kam se opovážil zase si tvrdit, že to si děje s matematikou. Jo, když jsem měl buď dějepisnou matiku, a ne ruštinu. A ještě tam se musím jít na podělit. To bylo fakt strašně, ještě tam Marta se v třídě si hýně jak slon. Který přece Alex, který doplnil jak nějaký kontrabas a zároveň to držel jak housle. Jo. Je schodit do třídy s někým takovým, já jsem si myslel, že když půjdu na to běgy, že tam budou 3 lidi. A ne Martina s Alexem, který se tam celou dobu chichotají a drpou. Fakt, vůbec. Jsem si myslel, že jsem si vybral dobře, ale asi to není dobrá škola. Tak už mi lezou krkem, jako běží třídnou, co jsem řekl. Tady jak moc snášejte se navzájem a odpouštějte si. Má-li kdo něco proti druhému, Pán odpustil vám, odpusťte i vy. Kolosenským 3. Vůbec nechápu, kde to vyhrává. Kolosenským. To jsme četli na té mládeži něco takového. A možná to bude ta stejná kniha, jo? Tak já se zeptám. Tati! Ano, synu? Máte takovou velkou knihu starou Bibli. Co? A co to jako potřebuješ? Něco mě přišlo na internetu, tak jestli si to nemohl přečíst v té knize, to tam fakt je. Když to počkáš, já se na to podívám. Dobře. Našel jsi něco? No ale
Hle, to ono? Jo, tak položka tomu odpovídá. Jo, díky tati. A nechtěl jsi ještě něco? Jo, vlastně, asi promiň za to, že jsem se k tobě choval tak neslušně. Víš si jenom, já si ti taky omlouvám, to bylo to mě ne. No, okay. We've been crumbled, we've been crushed. City walls are turned to dust. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Broken hands and blistered feet. We walk for miles to find relief. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. When the thief takes where our hopes came, you build us back, you build us back. When the earth shakes, when the world breaks, you build us back, you build us back. Že se musí přesunout postup. Zase pozdě do háje, ne, jo. Ty ruly si vezmu na Nejde jo, člověk si s tou Biblí ve škole skoro ani už nenudí. Dokonce občas, když se do toho začnu, tak ty profesory zvládnu nevnímat. Hnedka je to příjemnější ta škola. Jo, hnedka musím napsat. Čau, ty motrový výsledek. Jo. Zase nestrašně. Tak to bylo dobrá. A i v té škole to jako opravdu bylo lepší. Tu Marťu jsem přesto neslyšel, když ten líbí smích. Z kostelu. To je? Je? A to je dneska. Ty jo, já bych tam šel třeba, to je takový jako mládež. Že si vzali ty z mládka. Dobrý večer. Chtěl bych vás přivítat na 128. setkání Mezinárodního dnu kostelů. Na noci kostelu se dostáváme do neobvyklých prostor, kam se během celého roku většinou nemůžeme dostat. Jedná se o církevní budovy, které jsou více či méně staré, některé studené, chladné a některé naopak nové a o to modernější. Jsem rád, že jsme se zde mohli setkat v této budově. Máme zde spoustu různých aktivit, které se zde odehrávají. A tak jsem rád, že jsme se mohli se zde sejít v tak hojném počtu. Tak kdybyste to jakoby nepochopili, abych vám to teďka přiblížil, tak vlastně ten aktér té scénky teďka jakoby přišel na noc kostelů. On už tady někde mezi námi sedí, vy o něm možná nevíte. On nenápadně, je to jakoby v rámci scénky, jo, prostě je tady.
je tady mezi náma a čeká, že to tady bude stejně dobrý jako na té mládeži. A to se asi zklamal, tak dobrý to tady asi nebude. Je zajímavý, že nejspíš během té doby, než já domluvím, tak někde po světě pravděpodobně se narodí několik set lidí a ještě více lidí tou dobou umře. A proč to říkám? Je to zajímavý proto, že za tu dobu, za těch 2000 let zhruba, kdy počítáme náš letopočet, tak se narodilo strašná spousta lidí a strašná spousta lidí umřela. Většina z nich je úplně zapomenutá, 99% pak jsou velcí lidi, který si pamatujeme. A mezi nimi je někdo, kdo ovlivnil běh našich dějin úplně nejvíc. A já věřím, že je to Ježíš Kristus, který je Bůh. A Martin se s ním bavil na Facebooku. Nevím, jestli vás jakoby ta představa láká, nebo vás naopak děsí. Trošku děsí se s Ježíšem setkávat na Facebooku. Ale věřím tomu na druhou stranu, že kdyby Pán Bůh chtěl, tak vás osloví i na Facebooku a evidentně Martina nějakým způsobem oslovil, že ho dostal až do církve. Já věřím tomu, že my můžeme mít osobní vztah s Bohem, který je mnohem kvalitnější, než si psát s někým na Facebooku. Obecně vztahy na Facebooku víme, že asi nejsou úplně ty nejpravější, že to nikdy nahradí to reálnou komunikaci. A my tady, ta mládež, v neděli, když se tady setkáváme, a ve čtvrtek a jindy, tak se tady setkáváme především kvůli Ježíši Kristu a kvůli tomu, že věříme, že za nás zemřel na kříži a že díky němu máme věčný život a že máme k němu osobní přístup. A nemusí to být skrze Facebook, nemusí to být skrze vůbec nic jiného, může to být nějaký velice osobní prožitek, nemusí být ani přímo spojen s touto budovou. A pro mě osobně je to velice důležitý a to bylo víceméně to, co jsme vám tady tou scénkou chtěli dneska předat. Martin bude zase teďka prolí, jo? Já jsem mu trošičku zkazil ten konec, protože on teďka dojde, tak mu můžete potom ještě zatleskat, až to jakoby dojede, jo? Abyste toho měl dvakrát velkou radost. Takže děkuji vám za pozornost. To bylo skoro fakt fajn, jako. Myslím, že to celé bylo skoro o mě, jako to slovo. A pro mě báječný. Zpátky k Facebooku. Jo, ale když vlastně